bude fotbalová, nebude moc dlouhá, nebude žádný běhání, je to o nějaký zručnosti a budeme psát, Radku, potřebuju psaní. Jo. Od chvíli budou kopat děvčata. Každý má 3 pokusy. Šampáňo je za 3 čárky. 50. Tyče prostředku brány jsou za 1 čárku a konstrukce za 2. Jo? Je to všem jasný? Takže jeden. Nic. Já vím. To použije čata. A to zavoláš? Joska. Neboli Pepa. Ne. Hej! Jedna čárka, SK. Ano, ještě. A poslední? Tak. Pojď. Hej, těsně vedle. Útočí na 2 body. Ale nic. Bíl, to dáš, to dáš. Hej. Opět nic. Je to šibal. A poslední? Furt je o co rád? Hej! 5-1! Neoslavujte, jo? To je první část tvojí boje. Vrně! Poslední? Tak,
A poslední kop! Dej jí panáka! Kdo? Pepo? Koho? Dej jí panáka! Tak hopej. Jo! Takže, první část, kdo je moje? Vyhráli přestavovky potlesk.